Smoly, tak vítej na Kladně, jaký to je víc zpátky doma? Děkuji moc. No je to takový hektický teď v poslední době, protože hodně zařizování a tak, ale jsem rád, že jsem neskočil do tréninku a jsem natěšený. Je to určitě pro mě speciální se vrátit domů po tolika letech a mám z toho velkou radost, že to tak dopadlo. Ono už nějakou dobu se o tom mluvilo, že by se mohl vrátit, fanoušci neustále vyhlíželi, tak nebyl už jsem možná trochu nervózní, už se to tak táhlo, nebo jak to probíhalo? A tak to nebylo tak, že by se to nějak extra táhlo. My jsme samozřejmě s Jirkou Burgrem a s Jardou byli v kontaktu. Záleželo spíš na té situaci v tom Hradci, jak to bude probíhat. A teď ke konci, když už jsem usvědčil, že se chci vrátit domů, tak už to bylo akorát pár telefonátů a potom už to běželo rychle. V Hradci si poslední zápasy nenastupoval, ale když jsem viděl to rozloučení, tak to bylo opravdu moc hezký. Takže odešel jsi v dobrým tam odsad? Jo, 100% tam. Samozřejmě ten závěr jsem si představil trošku jinak, ale musím říct, že když už se to rozlouzlo, tak to mi všechno spadlo a všechny ty emoce šly ven, protože přece jenom 6 let někde bejt s rodinou a vychovávat tam děti, tak je to něco speciálního a nejde jen tak odejít zabalit bagly a zapomenout na to, takže celé to rozloučení toho klubu Hradce ke mně a lidí a fanoušků, co mi psalo, tak mi udělalo ohromnou radost a kdykoliv se tam budu rád vracet, ale teď byl už čas na změnu a jsem rád, že jsem to udělal. Hnedka v pátek zápas s Hradcem, tak jaká bude ta motivace a jak se na to těšíš, pokud teda už to klapne a budeš moc nastoupit? Tak motivace hlavně taková, že si kladnu pomoc vyhrát, jestli to bude proti Hradci, proti jakýmkoliv týmu, tak mi je v celku jedno, ale samozřejmě to, budu hrát okamžitě proti klukům, s kterýma jsem dlouhý roky hrál, tak doufám, že vím jak na ně a že to vítězství zůstane tady u nás. Teď máš za sebou druhý trénink, tak co říkáš tady na ten tým a na tu partu, co je tady na Kladně? Tak já jsem Kladno sledoval dlouhodobě, takže jsem v kontaktu s klukama tady odsaď, takže vím, jak to tady vypadá, kdo jak hraje a tak, takže já s vám dobrý pocit, myslím, že to je dobrý mix samozřejmě neskutečných zkušeností, které tady máme a i toho talentu. Za ty dva tréninky jsem viděl, že ty mladí kluci jsou šikovní a teď záleží na tom, jak to smícháme dohromady tak, aby to fungovalo, aby my jsme pomohli těm mladším klukům a oni, aby nás zase zvedli nějakou tu svoji energii a bezprostředností. Jarda Jager to nazval jako last dance, tak co ty říkáš na to, jak jste tady sešli takových kamarádů vlastně z mládí? Tak to je jedna z dalších věcí, které mě lákaly na tom setkat se s Rodou a s Borasem, s kterýma jsem vyrůstal a znám, jsme velký kamarádi do teďka. Nevím, ještě s Plekým Sklepou, s Jardou, s kterýma se znám za ty roky, takže je to určitě zajímavý asi pro novináře a pro fanoušky, ale teď jsme tady kvůli práci a nějakou stranu si můžeme užít až posledně.